Dobrý den. Společně s Pražskou vysokou školou psychosociálních studií vás zvu na celodenní seminář na téma manipulace veřejným míněním. V sobotu 25. dubna od 9 hodin si budeme povídat o tom, co je to manipulace, jak strach ovlivňuje náš úsudek a proč, když se bojíme, jsme snadněji manipulovatelní. Budeme se bavit o tom, kde ve veřejném prostoru všude se můžeme s manipulací setkat. Budeme mluvit o reklamě, o zdravotnictví, o politice, o konspiračních teoriích. A jako bonbonek navrch přidám téma deepfake, schopnost dnešní techniky vytvořit video, které vloží do úst sdělení, které dotyčný člověk nikdy sám neřekl. Celý seminář poběží přes YouTube a zájemci se mohou připojit k diskuzi přes aplikaci Zoom. Těším se na vás.